Takže dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat u zbrusu nového videa a pro dnešní video se chystám zúčastnit takového raritního setkání, na který by měli dorazit vzácný nebo něčím zajímavý auta. No a to je přesně důvod, proč za mnou se nachází naše Buffalo, který doznalo menších změn, jak si můžete všimnout, tak je trošku jinak vytuněný, ale hlavně jsem na to Buffalo dal tady si zvláštní Sprank Extreme polepy, abychom se na ten tuning sraz mohli dostat. No a jinak tady z toho setkání se nachází, jak jsem říkal, kousek od nás, konkrétně tady, u tady z toho, já nevím, tady to bývá většinou nějaký pódium, tady se odehrávají koncerty a tak podobně, tím pádem házíme tam checkpoint, nebudeme nic zdržovat, nasedáme do našeho Buffala, který je klasický. Na tomhle tom autě není vůbec nic zvláštního, jenom jde o to prostě, abychom vypadali trošku jinak a oni nás na to setkání pustili, takže přátelé, jo, vidíme se tam. No a jinak vy už asi víte, co mě se na tom srazu podařilo ukrást, protože jste nejspíš viděli miniaturu. Já to zatím ještě nevím, pro mě to bude teprve překvapení, ale každopádně jsem natěšený, takže přátelé, jo, vidíme se na místě. Ano, ano, jsme tady, jmenuje se to tady Life Invader Bowl. OK, takže tady momentálně se odehrávají většinou takový ty větší akce. No a doufám, že mi tam borci pustěj, zatím to tak nevypadá. OK, uděláme si cestu svojí, samozřejmě vždycky si děláme svoji cestu. Zatím to nikomu nevadí, což je dobře. No a jinak ten sraz by měl být na parkovišti úplně vzadu. No a přátelé, podívejte se na to, je tomu skutečně tak. Je tady několik vzácných aut, mrkejte se, kolik tady je aut, počkej. Tady je vážně nějak hodně, bajvočko nějakých 40, dobrá. OK, jsou tady potom ještě nějaký sekuritáci, tak já přemýšlím, kam já tohle auto zaparkuju, kde já tady můžu složit svoje auto na předváděčku, mrkejte se, kolik je tady aut, ty bláho. Dobrý, ale každopádně my teď musíme najít nějaký místečko, kde nechám ostatní lidi obdivovat moji káru, mrkejte se, tady úplně všichni stojí u svých aut, dobrá, tak já to teda možná zaparkuju sem, tady k těm zábranám, dobrý, nějak zhruba takhle, OK, a teď jako normálně bychom si asi k tomhle autu měli stoupnout a prostě čekat a dát všem najevo, že tohle auto je naše a čekat, než se na nás přijdou všichni podívat, ale to my nebudeme, mrkejte se, to tady dělá úplně každý béčkový tuner. My každopádně si tady ten tuning sraz teď projdeme, no a pokud nás nějaký auto natchne, no tak ho potom samozřejmě štípneme. Každopádně přátelé, tady hned začínáme, tak tady jsou vojenský auta. Sice šéfe, nevím, co je na tom speciální, že se tak musíš vyfotit, ale OK, nic proti gustu, nás spíš asi zajímá tamhle ta část, protože tady už začínají být takový, řekněme, asi zajímavější, barevnější auta. A jinak koukám, moment, máme tady našeho konkurenta, ale šéfiku, koukám, že ty si dorazil s úplně stejným autem, sice já ho mám hezčí, mám ho jako víc vytuněný, ale jako, jo, dobrý vkus, neříkám nic. Tak, co pak máme na druhé straně, tohle vypadá na auta z GTA Online, mám takový pocit, že jo, tady ta Audina je rozhodně z GTA Online, mám takový pocit, že to je nějaký auto 4 roky zpátky starý, ale šéfe, OK, dobrý, tak pojďme dále, tady potom Tampa. OK, to vypadá dobře, to vypadá fakt mega dobře, to se mi hrozně líbí. Takový pocit, že jsem chvilku tohle auto měl v GTA Online v garáži, ale pak jsem ho prodal jako většinu svých aut. Pak jsou tady potom nějaký raditnější auto, takový starší. OK, nevím přesně názvy, to si jako GTAčku nepamatuju, ale prostě jsou to tady z té auta, například tady z toho auto Frankensteina nebo co to je. Jo, prostě mrkejte se, kdybyste se jako vzadu vezli. No tak určitě jako zážitek by to rozhodně stálo za to, dobrý. Tak pokračujeme dále. Tak tady vzadu je potom Adair, tady Koenigsegg, Agera a tak dále, dobrý, ale mě teda asi nejvíc udivuje tady ta řada, mrkejte se, tady je několik lidí, všichni si to fotějí na foťáky nebo na telefony a obdivují tady to auto a jsou to dva sekuritáci, takže asi přátelé mám adepta, který ho v dnešním videu chci vyzkoušet, ukrást, no a potom samozřejmě detailněji vyzkoušet, takže tady to auto určitě bude nějakým způsobem vzácný, jinak by ty lidi u toho nestály, takže jo, OK, přátelé, pro tohle auto si teď půjdeme, ale problém je ten, že já u sebe nemám žádný zbraně a když se podíváte na tady z toho sekuritáka, tak ten má tu svoji zbraň nabitou, takže s tím by to byl celkem nerovný souboj, takže já jsem to vymyslel trošku jinak, přátelé. Já jsem totiž na začátku, než jsme sem přijeli, tak jsem tady vzadu viděl jednoho sekuritáka,
který je tady úplně sám, a mám takový pocit, že byl, jo, tamhle, tady ano, tady je úplně sám, nikdo na něj nekouká, nikdo ho nevidí, tak já se ho pokusím přepadnout a hopla, povede se mi to, tak co, povede se to, hele, jedna hvězda, dobrý, a výborně, přátelé, máme ji, ok, máme jednu hvězdu, dobrý, ale nikdo nás neviděl, což je pozitivní zpráva, tím pádem pojďme tady všechny napadnout a střílíme, tak, výborně toho máme, sejmeme i jeho kolegu, tak, tamhle vzadu ještě někdo střílí, a tamhle se kruťák neviděl mě, ok, máme ho. Snad nám nikdo jiný už nebrání v tom, abychom získali tady tu káru. No a přátelé, yes, 5 hvězd, bomba, tak s tím jsme mohli počítat. Každopádně máme tady tu káru, která teda zatím není ničím speciální, nevím ani pořádně název, vypadá nějak zhruba takhle, nicméně, ale nás teď bude zajímat nějaká honička s policií, ale moment, skvělně si mě uviděj, a jo, bohužel viděl mě, doufal jsem chvilinku, že mě nepoznají, bohužel asi logicky budu jediný týpek v celém Los Santos, který řídí tady to, nevím, jestli to úplně nazvat autem, nebo prostě tady to vozidlo, nicméně first person vypadá takto, mrkejte se. Volant máme napravo, což se nám v GTAčku moc často nestává, abychom řídili auta, který mají volant napravo, nicméně ale mrkejte se na tu rychlost, 270 během chvilinky, no tak to je super, auto dokonce i docela jako drží v zatáčkách, teď nevím, jestli sem vejdu, no jasně, pohoda, jako jasně, je to formule, tím pádem přítlak by měl být jako silnej, ale podívejte se, já kličkuju a to auto se prostě nedostane do smyku, úplně v pohodě, můžu zatočit jakýkoliv rychlosti, jenom se mi zachce, ale podívejte se na tu rychlost 300, tak to je paráda, no kdo by to byl čekal, že tohle auto vytáhne přes 300, ale ok, asi to bude jako něco jako formule, možná nějaký prototyp, kdo ví, co jsem to čornul, kdo ví, do čeho jsem to vůbec nasednul, ale ty policajti nemají absolutně žádnou šanci, oni mě nestíhají, prostě jako bych se kolem nich mihnul a vůbec nestačili zareagovat, každopádně ale, pro nás teda důležitý je teď to, abychom ujeli těm 5 hvězdám, který se na nás lepí a věřím, no něco mi říká, že s tím autem by to neměl být zase až takovej hrozný problém, protože už jenom když jim budu ujíždět tady na silnici, tak podívejte se, už ujíždím, dejme tomu něco kolem 5 minut a ti policisté se mě ani jednou nepokusili zastavit, normálně vždycky kolem nich projedu, jako by tam vůbec nebyli, no a to si myslím, že je sakra velká přednost tady z té, asi řekněme formule, budeme to nazývat formulí. Tak, honička ve vysoké rychlosti pokračuje, my tady krásně mezi policistama děláme slalom, pořád na nás nemají, no to je super, no tak přátelé, myslím, že jsem objevil další moje oblíbené vozidlo v GTAčku, ale jako dokázal bych si představit, ujíždět v tomhle autě policistům hodiny, protože podívejte se na mě, stále se jim nepodařilo mě ani na chvilinku zastavit, spíš v případech, kdy se mi podaří zastavit, tak jsou spíš jako moje chyby, kdy v té obrovské rychlosti se mi podaří do někoho nabourat, ale jako že by to byl nějaký úděl policistů, to se fakt říct nedá. Tak a přátelé, teď mě napadla jedna šílená věc. Já zkusím schválně projet vojenskou základnou, zdali se třeba i vojákům podaří mě zastavit, protože policisté s tím mají reálně problém. Tak schválně se můžeme projíždět po vojenský základně, jako by se nechumelilo, jako by to vůbec nebyl vojenský střežený zabezpečený prostor a je tomu tak normálně, ani vojáci nemají šanci mě zastavit a já si tady dělám doslova, co se mi jenom zlíbí, no tak to je šílený, no tak to bych si na začátku našeho videa vůbec nepředstavil, ale tank, mrkejte se, tank nemá proti nám žádnou šanci, vojáci, jak by jsme, no a mizíme pryč, takže přátelé, tady se byla exkurze po vojenský základně, ale prostě pořád proti nám nikdo nemá šanci. Zkusíme offroad, jak se povede tady ta formule s jiným terénem než se silnicí a zatím to teda vypadá, že s tím nemá žádný problém, počkej, ty kráso, tam narazila kvůli nám helikoptéra do stromu, hoši, no tak neblázněte, no a už po mě pátraj, už mě hledaj, netušej kam jsem zajel. Jo, tak tohle mě baví, tohle přátelé mě reálně baví, jinak tady tu káru, kdybyste si někdo chtěl vyzkoušet, tak není problém, máte ji v popisku videjka, stejně jako všechny módy, který používám v tom daném videu. Tak co, povede se mi sem dostat, ty krásu, já se zase, to je škoda, to je škoda, myslel jsem, že se sem dostanu, bohužel, nedostanu se moc široký, nebo že by, kam ještě kousek, ale ne, ok, už mě objevili, dobrá, tak zkusíme zacouvat. A makej, dobrý, už jsem se lek, že se tam zasekneme, naštěstí, tady ta formule má vážně obrovský výkon, takže se nám podařilo se z toho vymanit celkem v pohodě,
ale prostě já jsem pořád překvapený z toho, co všechno tady s tím celou tou věcí dokážeme udělat. Mrkejte se, policisté, my je dokážeme pudět, jako by tam vůbec nebyli. Jaj, tak těch mi je upřímně ale líto. No, každopádně zkusme ještě honičku ve městě. Tak, moji milí diváci, já vás vítám v Los Santos. Zkusme schválně, jak se tady ta kára povede ve městě, protože ruku na srdce na otevřeném prostoru policisté nemají sebemenší šanci, tak jim zkusme trošku vyrovnat síly s tím, že to vezmeme do města. No a ve městě už to jako vypadá trošku jako vyrovnaněji, tady je jako závod, ale pořád si myslím, že borci nemají žádnou šanci. A to bych jenom chtěl říct, že nepoužívám žádný další módy na to, aby policisté byli jednodušší, prostě jsou stejně nároční jako vždycky, jenom asi řekněme, že já mám trošku lepší káru než obvykle a to je přesně důvod, proč oni se mnou mají problém, ale tak pojďme schválně vyzkoušet maximální rychlost. Teď si myslím, že máme ideální podmínky pro to, abychom zkusili překonat těch 324, což se nám povedlo tam nedaleko Sandy Shores a vypadá to na nějakých 313, ok, tady jako jedem do kopce, jsou tady zatáčky, chápu to, ale jako podívejte se, žádný problém se zatáčením nemám. OK, tak to mě baví, to mě reálně baví. Teď jedeme nějakých zhruba 310, no asi to nevypadá, že bychom měli trefit úplnou maximálku. Ale ačkoliv si tady tu jízdu fakt jako užívám, myslím, že to je na mě i poznat, tak je na čase se pokusit těch policistů skutečně zbavit. Takže kam my to vezmeme? My to, přátelé, vezmeme. Nebudeme se nikam schovávat jako obvykle, my to vezmeme do takové řece. A myslím, že v kanálech by se mi mělo podařit je ztratit během chvilinky, nebo možná i po cestě, protože to vypadá, že policisté stále nemají nějaký zájem o to mě chytit. Takže pojďme zkusit tady doleva, ok, ideální, tak to je ono, hlavně tady tu káru neutopit, tak tady doprava, no a už po mě pátraj, už netušej, kam jsem zajel, no chlapi, nenechte se vysmát, neblázněte, hele, zkusíme tady pod mostem, několik policistů se samozřejmě dostalo do toho kanálu, s tím jsme jako počítali, tamhle vzadu by nám měli za chvilku, ano, tamhle se už broděj, mrkejte se na ně, a jsem zvědavý, jestli mi tady objeví, uvidíme, počkáme si, tak to hoši, uvidíte mě tady nebo ne, vypadá to zatím, že se mnou máte problémy, tak úplně jako netušíte, kam jsem zajel, což je jedině dobře, vrtulník nad námi pátrá, dorazil i druhej a pořád jako neví, kam se mi podařilo schovat a možná teď, tak policisté se nakonec museli přesvědčit, pěšky zali vůbec sem pod tím mostem, což jako nakonec ukázal jako pravda, no tak si přátelé dáme repete, dáme si ještě jednu rychlou honičku tady v kanálech, ale myslím, že jde poznat na tom, že se mi tohle video stále nechce končit, protože mi to šíleně baví, za poslední dobu žádný jiný auto mě nenadchlo tak jak tady sto, to je prostě bomba, každopádně přátelé, ale všechno musí jednou skončit, tím pádem i tohle video se chýlí k konci, takže pojďme naposled se pokusit ztratit policii, uvidíme, zda se nám to už konečně tady povede, no a myslím si, že ve finále, ale tady to auto stojí za to, doporučuji vyzkoušet, pokud se nudíte, tak určitě vás tady to zabaví minimálně na hodinku, možná na dvě, no a ujíždět před policií jste se sami ověřili, že je prostě prča, no a když se podíváte doleva dolů, tak policii si to konečně pustilo, no a my můžeme teda ukončit dnešní video. Dobrá, tak přátelé, tady se byl teda test tady z této nový kary, kterou samozřejmě máte v popisku videjka, no a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně a zatím, zdarec!